Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u znovu tak trochu netradičního videa. Taky už vám někdy okolí říkalo, nebo jste se nad tím sami zamysleli, že trávíte až moc času scrollováním a díváním se na různý videa, ať už na Reels, TikTok nebo YouTube. No každopádně já jsem se zcela svobodně rozhodl, že budu týrat svoji osobu tím, že se nebudu dívat na žádné videa na jakýkoliv platformách. Jo, teď jsem si uvědomil, že to vlastně nebyl vůbec dobrý nápad. No a možná se teďka ptáte, jaká jsou vlastně vůbec pravidla této challenge. Naprosto jednoduchá, celý týden bych přece nevydržel úplně bez sociálních sítí. To znamená, budu moct využívat možnosti jako psaní zpráv a takovýhle na Instagramu, ale už nebudu moct využívat Reels. A možná se teďka ptáte, jak vlastně poznáte, že vás celou dobu tady netahám za nos a jestli z vás nedělám dobrý den. No, nějak to nepoznáte, holt je to pro mě a pro moji vlastní zkušenost, kterou vám tady budu postupně během toho týdne předávat. No a já bych řekl, že vaření omáček bylo už dost a můžeme se vrhnout na první den. Šlofík je potřeba, že jo, před tréninkem, jinak to nejde. No, každopádně, je to celkem těžké, jsem si myslel, protože já se snažím to dodržovat už od rána, tu challenge. A díky, tačko, že tam teďka právě řežeš, díky. Moc mi to pomáhá, já teďka budu odpočívat, budu přemýšlet. Jak jsem říkal, takže mám stažený pořád Instagram a tyhle věci. A jakoby pořádně to nutí se na to dívat, no, takže tak. A uvidíme, no, jakoby to dám, ale já si věřím. Jedaný. To je jenom mé ruky, vole, na to lehátko. Ty vole. Nic neslyším. Takže je to asi pohoda. Takže je konec teda prvního dne a chtěl bych vám teďka říct zcela upřímně vlastně jako moje pocity z toho. Takže začal bych ta první věc na to, že mě kurevsky bolí v krku, což teda absolutně není vůbec příjemný, ale to bych přeskočil, teďka k tomu nepatří. Druhá věc je, připadá mi, že ten čas jako ubíhá jako o dost pomalej, nebo jakoby zítra to je podle mě celkem horší, protože bude trénink odpoledne, tudíž budu mít dopoledne celou dobu čas, takže to bude o dost těžší, si myslím. Nějak nepoznávám nic jako, že by mi to nějak jako v něčem pomohlo, nebo že bych na něco přišel, jakože nějaký nový videa a tak dále. A dnešek hodnotím tak, že neurazí ani nenatchne, prostě nic special a jedeme dál, no, jedeme na druhý den. Každopádně na den druhý jsem se ráno vydal vyvenčit brachu a psa, no a bylo kámo šílený vedro a šíleně umírám. Dorazil jsem na místo, vytáhl jsem toho Magora z bytu, jo, je to fakt Magor, však kukaj na něho, každopádně nechápu, jak takové malé a milé stvoření dokázalo tolik toho vysrat. Ne, vážně, potřeboval jsem reálně 2 sáčky, no a po vyvenčení jsem se vydal na trénink. To se nenamazal opalovákem, byl přísmahlý jak prase. I když teda je pravda, že moje kůži jaksi není schopná zachytávat bronz tak, abych byl lehce přísmahlej. Hod jsem asi po taťkovi. Za 4 hodiny se jde trénovat a pak se ozvu, tak zatím. No, každopádně vyrážel jsem zhruba ve 2 a jdu domů v 6. Asi o celý den postaráno. Jako takhle ten den hodně rychle zabije a je to jednodušší, že jo, takže pohodička. No a je na řadě zasloužená svačinka. Sokoličky. Vítaj sokoličky. No a kdo mě to přišel naštívit, co ty chujo, ty už jsi lípánka. Tak to ani hovno, kamošu. Já bych natěšený. Bylo to dobrý, ale bylo toho málo. Jdeme na další rundu. Takže mám za sebou teda druhý den a musím se přiznat k jedné věci, a to, že jsem se ráno podíval na YouTube. Ale pozor, díval jsem se na návod, tím pádem, dejme tomu, to nebyla ztráta času, tím pádem bych řekl, že to vlastně byl využitý čas. A tím pádem bych i vlastně řekl, že to vlastně ani nebyl porušení, víš co. To je jediná taková hrubka, kterou jsem snad zatím udělal. Dneska dopoledne jsem byl doma, no a pak jsem byl vlastně na tréninku a přišel jsem domů pak až v 6. No a pak jsem Čistil ty vole kurky a pak jsem si ještě zaházel. To je vlastně dnešek ve zkratce a neměl jsem zase tak tolik času na to, abych se vůbec na nějaké videa díval. Je to úplně v pohodě a jdeme na třetí den. Takže teďka jsem vstal a začnu se pomalu chystat na trénink, který je v 11 hodin ráno. Nice. No nic, po tréninku to vidím na oběd a potom uvidíme, co se bude dít. No nic, tak já razím, takže zatím. Každopádně po tréninku jsem se zbalil a vydal se za Olim, protože jsme chystali opravdu jednu velkou věc na jeden závod, který už mám by the way taky natočený a video můžete čekat již brzy. No věřím, že se máte na 100% na co těšit, protože tohle bude ultra řacha. No, zpátky na video. Bohužel jsem někde ztratil záběry ze 3. dne, tudíž se přesouváme na 4. den, který byl takový pohodový, většinu času jsem stříhal, pak postupně na
naplánoval uploadování videí na TikTok, což se za jeden týden podle mě dost podařilo. Nezapomeň sledovat jak na Instagramu, TikToku, tak na YouTube, na to nezapomeň, díky. A pak následoval 5. den, který už byl jen o chystání se na jednotýdenní výlet. Tak jo, myslím, že je čas na shrnutí téhle challenge. No a dámy a pánové, úplný konec téhle challenge, která popravdě netrvala jenom týden. My jsme potom hned jeli na kola, no a tam jsme byli další týden a já jsem se snažil dodržovat to, že se nebudu dívat na videa na sociálních sítích a celkem se mi to i dařilo. No a moje zkušenosti s tímhle experimentem, je to naprosto jednoduchý, celé je to jenom o zvyku. To znamená například nevytahovat mobil kdykoliv, kdy máte volný čas a hnedka začít sjíždět videa, ať už na autobusové zastávce, anebo, což je jako hodně blbý, tak před spaním. Takže já ten experiment můžu vřele doporučit. Například já jsem se třeba večer, ještě předtím než jsme odjeli na kola, tak jsem večer vždycky hrával s bráchou tanky. No a mezi pauze jsem se díval na YouTube, což jsem úplně vyřadil a díky tomu volnému času, který jsem využil na vymýšlení a pomalu stříhání videí a díky tomu jsem rozpracoval 3 videa, takže já jsem naprosto spoko a můžu to doporučit. Nezapomeň dát odběr, čímž jim mega podpoříš, já si to určitě zasloužím, doufám teda. No a vlastně to už je všechno do toho z toho videa, já ti děkuji, že jsi podíval až sem nakonec. Měj se skvěle a zatím zdarec.